herečky brát. Velice, pane, prosím vás, já se vám představím, jo? Dobrý den. Já jsem tenhle ten. Kerej. Já zjistím, má, já zapředu. Haló. Oh, no to hluboko sklon, pane. To já se vám taky musím představit, pojďte, já jsem... No, to je jedno. No, co se dá dělat? Hele, no? Prosím vás, kde se tady začte dát? No, já jsem tady služebně. Na cestách se, jo? No, na cestách, pochopitelně, kufříče, tak na cestách, a vy? Já jsem tady na cestách. Ne. Obchodně. No jo, obchodně, no to já obdobně. Co obdobně? No, obdobně, obchodně na cestách. Prosím vás, no. Čím vy asi tak můžete obchodovat, že jo? No, čím já obchoduju? No prosím vás, pane, to je jednoduchá věc. Krám mám, víte, šemplu si ho na hlavu. Je. A už to mám. Tohle jo. Kukuřice. Kukuřice. To je interesantní artikul. Víte. Jenže jak si podezřelý. Proč myslíte? No podívejte se na ten tvár. Na tu barvu, na tu zrnitost. Myslíte? To si teda myslím. A s čím pak obchodujete vy, co? Cože? No, teď jsem narazil hřebík na hlavičku, víte, pane? S čím obchodujete vy? Co je vám do toho? No, když vy se ptáte mě, já se ptám vás. Hele, pomoct mi. Hele, no, to je toho. Ukažte. Vemte si tamhle tu židli, jo. Myslíte? Hele. Co to? Diamanty. Neříkejte. No jasně, diamanty, kupy. Kukuřice. Halo, pane, počkejte, teď jsou obě stejný. No to je právě nenápadné, víte. Že je? Maskování, no. No. Celníkům, zlodějům a tyhle tyho věti. Aha. No, ovšem, jinak co, zrnko to diamant? Poslechněte, to je důmysl, ne? No. Jenomže jaksi podezřelé. Proč? No ten tvár, ta barva. To je ta zrnita. Prosím vás, teď to vypadá jako kukuřice. No, právě, to je právě to. Kukuřice! Poslíte, to je moje kukuřice! Neříkej to. No vážně? Poslechněte, to se mi nějak nezdá tohle. Dejte to sem! Halo, halo! Jak víte, že zrovna tohle je vaše kukuřice, co? No přece poznám svoji kukuřici, ne? A vy si myslíte, že já za svou kukuřici nepoznám? Tohle je moje kukuřice a tohle je vaše kukuřice. Tohle je moje kukuřice a tohle je vaše. Prosím vás, nebuďte tak tvrdohlavý. Ošel, že jsem tvrdohlavý, když jste mě čmejznul moje kukuřici. A vy tím máte. Tu máte vy. A jste jako malé dítě. Ošel, že jsem jako protože... Podívejte se tady, dámhle to přenášejí do toho vzáteče. Já budu mít ostudu. Vy máte ostudu a mě tady říkáte, že jsem vám vzal kukuřici. Proto jste zloděj, jste... Já jsem, slyšíte to? On o mě řekl, že jsem zloděj. Neukazujte mi blbečku, to já jsem, prosím, to je, ty rozklid, uklidněte se, máte ji. Tu máte ve. Halo, tiu, nedupejte tady, člověče, klid, já vám ji vrátím. Hš. Uklidněte se. Dobrý. Už jste klidné. Tak já vám ji dám. No.